už jsem na sraní fakt dlouho nebyl. No, prosím. Děláte si ze mě srandu? Vy jste mi prodal auto, já s tím jedu na evidenčku a tam skoro nic nesedí. To nemyslíte vážně? Ukažte. Octavia jako Octavia. No to si ze mě děláte srandu. Já chci peníze zpátky. Okamžitě chci peníze zpátky. To jste si měl rozmyslet dřív. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového videa. Jak můžeš vidět, vidíš jenom moje ruce, můj pohled a Subaru Impreza GT. Protože dneska si dáme POVčko z tohohle auta. Stala se taková nemilá věc a to je ta, že nám nasněžilo. Takže doufám, že nám to někde neušplíhne. Náhodou, člověče nikdy nevím, špatné gumy, tak to může prostě ujet, že? Tak snad se to nestane. Každopádně musíme rezičko ještě pořádně zahřát. Ten zvuk. Musíme rezičku pořádně zahřát a je třeba to nezanedbávat, protože Imprezy na to fakt trpí. Musíme ještě natankovat, máme tam už nad rezervou, ale musíme najít nějakou benzínku, vidíš, vlastně v dnešní době už to má většina benzínek, ale musíme najít nějakou, kde je 98, protože je to auto je naladěné na 98. Vlastně tady, jak jsem říkal, možná kdo neviděl první video, tak vám řeknu nějaké věci k tomu. Až budete chtít vědět detaily, tak se klidně koukněte na první video s tímhle autem. Tohle jsem koupil z Polska, je to od týpka, který to koupil od týpka, který do toho docela dost nasypal. Je tady kovaný motor, je tady STIčkový cooler, je tady E20 motor slapnutý, je tady Ecomaster, jsou tady DBAčka brzdy, je tady podvozek udělaný. Není to moc hnilé, vlastně v minulém videu jste mohli vidět, jsme si ukazovali i Prahy a věci, takže je to jako decentně chycené, není to nic jako brutálního. Má to dvě mapy, tady je přepínač na 200 a 260 koní, má to ukazatel tlaku turba, tlaku oleje, teplotu oleje, hodně důležité věci u Imprezy. Interiér je krásně zachovalý, je to tady celé stok, není tady nic dojezdné, nic popraskané, sedačky jsou krásné a tak no, doufujeme, že to nezaklepe a doufujeme, že si dnešní jízdu pořádně užijem, protože já když jsem vezl Imprezu domů, tak upřímně neměl jsem už dlouho takovou radost z auta když jsem ho vezl domů. Paradoxně, když jsme jeli tady tenhle úsek můj oblíbený na nezasněžené cestě, tak jsem si to trošičku jako projel a byť to mají jenom 260 koní, tak jsem měl z toho auta husí kůži, protože skvěle funguje tím, že ten boxer je postavený tak, jak je postavený. Tak to auto se skvěle chová v zatáčkách. Ježiš, ujelo nám to trochu, omlouvám se. Tak ten boxer se skvěle chová v zatáčkách a je to boží, je to boží. Samozřejmě nejvíc ikonická věc, ten nasávač, ten na Impreze prostě musí být. Sedíme v originál sedačkách, to jsem říkal v minulém videu. Ty originál sedačky skvěle drží a vypadají dobře a prostě fungujou. Což je super, že koupíš seriové auto a už má takové sedačky, které jsou prostě dobré. To mě na tom mega baví. Jak si brble, holka. Jsem zvědav, co to bude dělat, až tam dáme větší mapu, protože teďka jedeme furt na 200 koní, ani se nepřidával plyn a docela to jako uchcalo. A nevím, co tam je za gumy, můžeme se pak podívat schválně. Ale chtělo by to tam nějaké 15 na hrotech nejlépe. Což samozřejmě není možné na cestu, ale bylo by to fajn. Minimálně na místo, na které jedem, protože v dalším díle se podíváme na místo, které se vám všem bude líbit a uvidíte ho, až tam dojedem. A tam budeme natáčet další video, takže
tam už imprezu otestujeme v trošku větších podmínkách, než jenom teďka, že si dáme pivovíčko po cestě. Jediné, co mě štve, tak ty DBAčka, já nevím, nedíval jsem se úplně, jak, v jakém jsou stavu, ale přijde mi, že to je takové tuhé, možná je to jenom zatvrdlé ty brzdy trošku. Jinak, co jsem byl mega překvapený, teď jsem si to uvědomil, jak jsme přejeli přes ten přejezd, tam není nic vymlácené, nic tam neklepe, je to prostě všecko pevné, řízení prostě úplně funguje skvěle, je to úplně bomba, já jsem z toho nadšený. Jediné, co mi trošičku štve, je ten volant, protože mi přijde, že je to docela dost kormidlo a myslím si, že tady mohli dávat trošičku menší ten volant, ale samozřejmě je to věc názoru. Jen za náma jede Jiřík s M-kem, protože budeme natáčet druhé video jinak než POV. Jak nám to auto, jak to auto k nám prostě mluví, to je úplně bomba. Jsem z toho nadšený. Úplně jsem z toho nadšený. Samozřejmě driftovat se čtyřkolkou je úplně něco jiného než driftovat se zadokolkou. Takže budem se na tom se trošičku zvyknout. Já jsem dlouho jen v EVu nejezdil na sněhu. Ale bude to fajn. Teďka jsme byli v Rakousku v Mercedesu a já jsem tam vlastně jezdil bohužel ne po sněhu, ale po takových těch kluzných plochách a taky mi trvalo třeba 2-3 kolečka, než jsem přišel na to Ačko, jak to funguje ta čtyřkolka tam na tom, na té kluzné ploše, a potom, že na to přišli, tak už jsme jezdili, takže to bylo super. Já jsem tam hned ze startu, já jsem to ani netočil, protože jsem to nestihl, protože jsem na to byl tak natěšený, že jsem tam ze startu hned objednal na race shopu výfuk a chtěl jsem, aby ten zvuk toho boxeru byl ještě dominantnější, protože prostě já vím, že o tom furt mluvím, ale prostě pro mě je to tak ikonické v tom boxeru, ten zvuk, že prostě já to úplně miluju. Tady nepotřebuješ ani to rádio prostě vůbec, prostě posloucháš to auto, jak to vymluví, to bovko, jak si odplivává pěkně. Pořád máme tu slabou mapu, jo, takže jedeme úplně na chill. Ale prostě jak to slyšíš, jak to buble, já jsem z toho hotový. Já o tom budu mluvit asi v každém videu, tak se omlouvám, ale prostě mě to na tom autě úplně fascinuje. A prostě když stojíš venku a slyšíš to auto, tak prostě máš husí kůži, když to dojíždí. A má to takový nějaký ladinější výfuk, aby se to mohlo projevit. Přetoč. Toho mlácení si nevšímejte, to je jenom ledový sníh, který nemůžu dostat z podběhu, ale on si najde cestu. To auto prostě jak začne fungovat, jak se nafoukne to turbo, to je neskutečné. Jaj! Mě strašně baví, jak to auto prostě tě poslouchá. To je prostě úplně šílené. To je prostě úplně šílené. Jsem si psal s kámošem, se špagetou, a on mi říkal, že protože čím menší kola s ušíma gumama máš, tak tím líp samozřejmě na sníh. A říkal mi, že na GCčka se dá koupit z nějaké Audiny, nějaký takový, je to hliníkač, má takové díry, vypadá jak plechač s dírama. A že je strašně lehký a vleze přes brzdy. Takže bych se na to chtěl podívat, protože bych tam chtěl nějaké 15 na prostě úzké, ať to auto funguje úplně skvěle. No, já jsem přišel na takovou věc, že ty gumy fakt, když mají ostrou hranu z boku, tak to funguje mnohem líp, protože já cítím tady i u toho GCčka, že ...
že... Úplně tak je to ticho, jak jedeš. Že když tam je ta ostrá hrana, tak to... Ta guma to pobírá mnohem líp. Protože u toho GCčka, teď jak mám zaoblené, já jsem se úplně ztratil v komunikaci, tak cítím, že takhle ta guma funguje skvěle. Jo, to je bomba. Ale jakmile potřebuji, aby fungovala v zatáčce, tak mi připadá, že ona toho strašně moc pustí. Ale je to bomba. Já to miluju. Podle mě v tomhle videu jsem řekl, je to bomba, je to miluju, tak tisíckrát. Yes, ale tady už je cesta samozřejmě prosolená, protože se tu může solit. Tady se nesmí solit, jak jsme byli teďka. Yes, to fakt je strašně cítit, doufám, že to je slyšet přes ten krásný zvuk, ale je fakt strašně cítit, že ten motor je posazený fakt na zemi a to těžiště je prostě dobře udělané. Yes. Zajdem potom ještě na takové klikaté cesty a tam si myslím, že to bude hodně fajn s tímhle autem. I když samozřejmě potom v letě, když tam dáme nějaké semisliky nebo něco, tak to bude mnohem, mnohem lepší. By the way, ozval se mi dost lidí s GTčkama, i s modrýma, a ozval se mi jeden klučina, který má kupečko, že určitě bych za ním chtěl zajet něco natočit, protože já jsem to auto nikdy neviděl naživo a chtěl bych ho strašně moc vidět. Takže určitě za ním zajedem. A napadlo mě, to mě zajímalo, co si o tom myslíte, že by se natočil nějaké video prostě třeba 4-5 GTček v modré barvě. To by bylo podle mě strašně cool, nějaký cinematik udělat. Každopádně dojebali se mi ty stěrače, takže bude muset utřít za chvilku, ale to nevadí. Ono je strašně cítit, nebo já to tak aspoň feeluju, že to auto fakt prostě krásně si vodíš a třeba u zadokolky tak samozřejmě není, že jo, ale u čtyřkolky, když prostě jedeš tou zatáčkou a chceš si s tím pracovat a chceš toho ještě víc vypálit z té zatáčky, tak prostě přidáš ten plyn a krásně ti to prostě vytáhne ven a funguje to prostě, to je úplně nejvíc, nejvíc. A je to. No nic, dojedem pak do odbočky, jak budeme odbočovat mimo tuhle cestu a budeme muset vyčistit to okno. Já bych mohl jezdit úplně furt. Nejvíc mě to baví. Hej, to si člověk ani neuvědomí, jak jsou fakt potřebné stěrače, když mu nefungujou. Jinak Impreza je určitě skvělé daily auto. Rozhodně bych si to pořídil na daily. Že vím, že sem tam někdo i píše, teďka po vydání videa, jestli je to dobré auto na daily, tak já říkám, za mě ne. Ať už skrze životnost motoru, ať už skrze to, že auto je staré, ať už skrze to, že nedokážeš si představit, OK, jestli jezdí do práce 40 minut, tak asi jo, ale každé ráno to zahřívat, prostě jet tak slušně, aby se s tím nic nestalo, pak až se s tím třeba trošku projet, pak to nechat dochladit a všecko okolo. Nevím, no. Určitě tak máte taky, pokud máte nějaké starší auto, tak jste se naučili vnímat úplně všechny zvuky toho auta a už poznáte hned vždycky, co je v nepořádku, nebo že se něco děje. Já jsem na to úplně extrémní úchyl, na zvuky v autě. Tak, očistíme si okno. Hotové. Jinak jsem nenašel žádný pořádný short shift do GTčka, jenom takové ty čínské věci, co tam nechci dávat. Takže kdybyste měli nějaký tip, co tu dát, nebo co tu sedí s nějakýma menšíma úpravama, tak mi napište, prosím. Nejvíc. Nejvíc.
strašně cítíš tu hbitost toho auta, úplně brutálním způsobem. Já třeba teďka jsem měl možnost zkoušet elektroauto a jakože zkusit s ním jako sportovnější dynamickou jízdu. A upřímně, je to super ten krouťák a tady ty věci, ale prostě tam ti chybí ten feeling toho, že ti přesně profukou okna, slyšíš to bovko, slyšíš ten motor. Já se cítím hlavně zvukem motoru, že? U toho auta. A mě to strašně moc chybělo. Navíc je to prostě těžké ty auta na baterky. Tady u té rezy prostě cítíš. A to já jedu fakt jako pod limit brutálně a chtěl bych vědět, kde je úplně ten limit, to potom musím zkusit na nějakém okruhu, na nějakém větším nebo něco. Protože já si myslím, že ten limit bude hodně, hodně daleko. Na správných pneumatikách, samozřejmě s lepším podvozkem, který tu je, a s nějakýma komponentama. Ale brzdy, gumy jsou základ. Jak to máš, tak potom se dá jet úplně neskutečně a využívat ten potenciál toho auta. Mě by zajímalo, kolik třeba, jestli tam je jako nějaký markantní rozdíl v těch 260 a 300 koních, jestli to jako má smysl hrotit, protože mě od toho odrazou lidi, to jsem říkal. Chtěl bych samozřejmě tu převodovku s těma kratšíma kvaltama, ale to se bavil s klukama, že to je fakt kilo prostě už v dnešní době. Dave mi říkal, že tehdy jí kopl už mi za 30 a teďka je to kilo. To je úplně unreal, úplně. Bylo by to fajn něco takového sehnat, ale kdo ví, no. Poprem si kameru trošku. Je fajn, že tady je aspoň jakoby odhrnuto a mokro, že se to dá fakt vyzkoušet trošičku jinak než na tom sněhu. Baví ta ladnost toho auta, to je prostě šílené, hej. To je masakr. Já miluji čtyřkolky. Oj, oj! Já nemůžu ani nic říkat, hej. Boha. Hej, já čím víc jezdím a jezdím a jezdím, tak pořád se s tím autem začínám zžívat. A to je prostě tak čitelné to auto, to je masakr, hej. Fakt je to masakr, úplně brutální. Tak, to jsem měl takovou menší vsuvku. Na polní cestě. A pokračujeme dál.
dobrá motanice na ruce. OK, jedeme zpátky a dáme si ještě takových pár záběrů z POV a pak se rozloučíme, proč tohle video bude u konce. Mně se prostě strašně líbí, jak to reaguje to auto. Úplně. Úplně. No tak dej mi, dej mi! I ta odezva na plyn je tu fakt strašně fajn. Brutálně. Ono, byť to mají jenom těch 260 koní, tak fakt je to mega hravé prostě. Je úplně dostačující, úplně. Ještě jak se tam dají fakt 15 úzké kola na ten sníh, nil. Nejlépe samozřejmě to bylo na hrotech, ale to bychom museli vyzkoušet někde na uzavřeném prostranství, tak to byl úplně mazec. To prostě popsat, teď jsem třeba jednou blbě cukl volantem zbytečně, ale jinak je to fakt ladné prostě ty průjezdy. A paradoxně nemusíš letět palbu na to, aby si tu jízdu užil, protože jak si projíždí ty zatáčky a vykresluješ si je, tak ten feel je úplně skvělý prostě, nejvíc mě to baví. Decentně zašpiněné přední okno, ale impreza musí být špinavá. Můj argument na to, aby nemuseli teďka čistit to okno. Každopádně pokud to klapne, tak řeším velký polygon, na kterém si budeme moct zajezdit. O, velký, fakt jako velký. A natočíme tam touge, protože tam jsou i cesty na, v lese. Takže my jsme tam natočili jak impru, tak potom nějaké řezačky s Lexusem a s Jigulíkem. Ptali jste se i, jestli budeme dělat úpravy nějaké vizuální. Budeme tam dělat úplně minimálně věcí, protože mně se Impreza GT líbí tak, jak je. Prostě jediné, co bych možná změnil do budoucna, je to, že dozadu dám zástěrky ještě a možná bych vyměnil kola, ale to zatím ještě nevím. A chtěl bych tam třeba jenom to decentní lipo. Je to pravda. Chtěl bych jenom to decentní lipo pod přední nárazník, protože to se tam podle mě hodí a není to nic jako obrovského. Takže to jsou jenom takové úpravy, co bych chtěl, možná nějaké deflektory tady na okna, takhle ty detaily, ale určitě Impreza zůstane tak, jak má. Dost lidí mi i píše, to mi klidně napište do videjka, jestli to budu polepovat. Já upřímně, mně se to líbí čisté to auto, strašně, strašně se mi to líbí čisté a nechce se mi to asi dávat do polepu. Samozřejmě bavíme se o polepu, tom ikonickém Impreza, který na to prostě patří, ale nevím, možná to někdy uděláme, ale jsem spíš jakoby ready na to mít úplně totálně clean. Jinak vlastně na tu slabší mapu to tlačí zhruba nějakých 0,5 asi a na tu silnější okolo baru. Ono samozřejmě ty budíky nikdy nejsou úplně přesné, takže jednou to ukazuje 0,9 něco, jednou to ukazuje celých 1,1. Takže není to úplně přesné, ale samozřejmě, že si koupit nějaké dražší budíky, je to mnohem přesnější. Ale nejlepší je za mě vyvést si Bluetooth modul a mít to prostě na tabletu všecko nahozené
na displeji přes, přes EcoMaster. Já to tady asi i chci dělat potom do budoucna, že sem dohodíme Bluetooth modul, protože vlastně výstup na EcoMaster je tady, tak se hodí do EcoMasteru akorát Bluetooth modul a hodím si sem tablet a budu si všechny hodnoty kontrolovat přímo na tabletu. Tak jo, momentálně už se přemístíme na místo, na které jedeme, takže jedeme po dálnici, dálniční rychlosti. Vidíte tam teďka tu slabší mapu? Je to takové utahané hrozně. Ale na ty přejezdy to úplně bohatě stačí. Hlavně zbytečně netrpí motor. Na tu vyšší mapu mě prostě baví, jak to auto s tebou mluví. To je úplně cool. Jinak, co mě ještě zajímalo, já se hodně budu ptát ve videích ze Subi, protože jedna věc je tlak oleje. Já jsem hledal na spoustu fórech, protože těch fór je spousta, a našel jsem tam tabulku tlaku oleju, ale zajímalo by mě, jestli máte někdo zkušenost, nebo máte to jakoby nějak ověřené u GTčka, ty tlaky těch olejů, studený motor, zahřátý motor, ostrá jízda, normální jízda. A taky by mě zajímalo, co tam lijete, protože to jsme řešili i v minulém videu a zajímalo by mě, co tam lijete do těch aut. Protože samozřejmě to je vždycky ožehavé téma, nejenom u boxerů, ale u všech různých aut. No a když si prostě klídeček, tak si jenom přepnu tu mapu a teď to jde zase na půl baru pěkně. Jo, jinak já jsem se nedostal k tomu, co jsem chtěl. Bavil jsem se zase s lidmi. Já když mám jakoby nějaké nové auto nebo nějaký nový projekt, já strašně rád obvolávám a obepisuju lidi, co s tím mají zkušenosti, protože to ti dá nejvíc. A proto chci, aby i tady v těch videích vznikala ta konverzace a bavili jsme se o tom, co je dobré, co není dobré a tak. A ptal jsem se i třeba dokolika točit ten motor a většina lidí mi řeklo okolo 5000, protože zabere potom už ta křivka samozřejmě toho tunu jde dolů a už to nemá takový krouťák a samozřejmě životnost motoru. Takže mi klidně napište do komentářů, jestli díváte nějací Subaristi, jestli u ostatních modelů třeba je to stejně a jestli to tak i u GTček, nebo jestli to točíte třeba i víc, míň. Já i pocitově, tak jako když jsem si říkal, že se jenom bajočko budu dívat na otáčky, tak jsem stejně vždycky řadil okolo těch 5000 a bylo to takové nejkomfortnější. Já si teďka všímám, že mi to možná drží otáčky vyšší jenom u té větší mapy. Je to tak, jsme tady, jsme na Stirlingu a půjdeme Subarko prohnat po okruhu. Doufám, že ho tam nerozbijem, já si myslím, že 100% ne. A bude sranda. Tak, a jsme tady. Každopádně, tohle video tímhle končí, protože na Stirlingu ti připravíme solo video o tom, jak jsme tady jezdili. A já si myslím, že se máš na co těšit, protože to bude sranda. Takže měj se hezky, díky, že jsi díval na tohle video a vidíme se u příštího videa. Zatím, čau! Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lip quick.